Takže ahoj lidi, vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks. Dneska se podíváme na americký tank těžký 6. tieru a to je M6. Ještě na úvod bych chtěl říct dvě věci. Za prvé bych chtěl poděkovat všem lidem, všem mým odběratelům, kteří mě jakkoliv podporují, ať už odběrem, komentářem, čímkoliv. A za druhé bych chtěl říct, že do každého dalšího dílu z tanku nejenže se budeme bavit o nějakém tom daném tanku, ale ještě vždycky se tím budeme zabývat i nějakou problematikou nebo nějakým tématem z tanku. Dneska to bude problematika škatulkování vlastně celé této hry a díky tomu minimální postup v XVMku, v osobním hodnocení a hlavně v procentě vítězství a porážek. Ale nejdřív teda na tento tank, takže nejdříve výzkum. Já jsem tu šel přes tady tu linii těch T2 Medium a M2 Medium, jo, ty dvojkové, trojkové tanky z pravidla, prostě nic extra. Pak to bylo M3 Litank, to je... On má dobrý kanon, nic neodrazí a je to obrovská kraxna, kterou trefí každý odevšať, což je vlastně zatím specifikum všech těchto tanků. Láme se to až u T29, která sice je velká, ale už odrazí spoustu věcí. A věž vlastně mají tady ty tanky všechny víceméně s až neprostřelitelnou, zejména T32. Ale o tom za chvilku. Takže předchůdci, jako tahle linie se mi hrála poměrně těžce. Zejména teda ta M3 Lee, vlastně já jsem na T1 Heavy recenzi dělal, takže to víte. Teďka je tu ta M6, plus minusy se podíváme a řekneme se přímo v bitvě. Z nějakého výzkumu, tak jo, klasicky mám všechno až na motor. Tady je taková nepraktická opravdu řada kanónů, vlastně to je to tež jak u Churchill jedničky. A... Jo, teďka mám ta 41 tisíc, chybí mi poslední tisíc a pak musím nahrát nějaké peníze. Co nové v garáži, tam je jedna důležitá věc, to, že mám objekta 704 už, ISUčko zmizelo. recenze na něj bude, nebo nějaký let's play, ale až za nějakou dobu, já jsem to nahrál tak jako dost stříhavě, no prostě to bude trvat, ale jednoho dne určitě bude. Potom jsem rozjel novou linii, tady jsem si koupil zpátky to Churchill jedničku, na to budu dělat recenzi určitě časem, protože rozjedu linii britských stíhačů. Jo, tady pojedu na Churchill GC a vlastně potom skočím na AT7. A rozjel jsem linii amerických stíhačů. Teďka jsem na T82 a zřejmě na ní taky udělám nějaký let's play, protože se mi za ně... Jo, no jo jo, tady. Protože se mi za ní hraje hrozně dobře, stejně jako za T18. Tak, nějaký výzkum, ne, nechci T82, ne, M6, tak. Ještě jsem dneska za ní nehrál teda. Výzkum jsem vám teda nějaký ukázal, má to 90kové dělo. No, myslím, že ještě posádku, tu mám na nějakých 140%, 148, ale prostě nic extra, stejně jako žádné příslušenství. Takže nic extra. A jdem na nějakou bitvu teda. Tak mapa Runeberg v plamenech. Připomíná mi to vlastně, že to je mé první, myslím, video, když nepočítám to ISUčko z verze 8.11. Takže to je nová mapa Runeberg v plamenech, je moc hezká, mi se teda líbí. Je ta nepraktická, když snajperujete proti tomu slunku někoho. No nic, ale hnedka se podíváme na výhody a nevýhody. Šance na vítězství ta 59%. Výhody, to je problém tu najít nějaké výhody. Tento tank nabíjí teda za 7,28, průměrné poškození APčkem je 240, průbojnost 160, takže samozřejmě nic extra. No ale tohle je takový tank, jak jsem dal nedávno na Jak Pantra recenzi, to jsem bohužel moc nějak nepovedl extra, ale to je teď jedno. Tak to je prostě takový univerzální tank, se kterým prostě průměrný pancíř, průměrně HPček, nebo HPček má zrovna dost. Dělo prostě takové normální, neodrazí to teda nic moc, to je zrovna taková nevýhoda. Prostě jako žádný velký extrém, nějaká výhoda, co by stala za to, mě teďka bohužel nenapadá. Já rychle zajdu, nestojím v té uličce chytře. Možná třeba to dělo není špatné, 90 je docela slušná průraznost ve své třídě, tak co vyjede Cromwell.
Ale jakože by to byla nějaká vyloženě výhoda, si nemyslím. Nevím, ve své třídě má docela do zápěček, to by podle mě mohla být jakože výhoda. Teď najíždím samozřejmě blbý, asi dostanu. No, tak jsem to zrovna odrazil. Měl jsem štěstí, že jsem ho dodělal, tam je M6 další. Je v základu, protože mám jenom 840 života. Ale tento tank má jednu zásadní nevýhodu, která není v tanku, ale je to v tom, je to ve hře. A schválně, kdo ji uhádne, no je to v tom, že vás to hází velice často do těchto bitev, přesně do těchto bitev, kde vy jste prostě úplně dole. Je tu prostě velice špatně nastavený, nebo ne špatně, ale prostě těžce na zahrání. Je tu nastavený ten matchmaking, velice často vás to prostě háže do bitev, kde vy jste úplně dole a nahoře je prostě ISko. To je třeba věc, kterou já pociťuju jako opravdu velkou nevýhodu, jinak si nemyslím, že by tento tam měl nějaké výrazné nevýhody. Je třeba škoda, že nic moc ještě neodráží, ale to se u TT29 už láme, tak jako u většiny tanků se to u toho 7. tíru láme, jo. KV2 do věže není problém prostřelit, věž velká jako prase. Není tam žádný velký pancíř, naštěstí ta KV2 neměla úplně to elitní, nebo ne elitní možná jo, ale ne to tlusté malé dělo, kterým by mi dala mnohem větší damage, aspoň o stovku. No tak co? No, jinak ještě já jsem se vlastně tady tak jakože zmínil, že ty tanky jsou jako kdyby do toho 7. tieru podle mě takové všechny, jo, vidím to u většiny linií, prostě těžko takové hratelné, není to tak záživné. Zatímco opravdu od té, jo, teď jsem prorazil dokonce i z boku do boku věže, takže moc pěkné. Od té 7. linie se to jak velice často láme, rozhodně ne vždy, no. No jasné, jeden mi uhne a druhý mi tam vjede. Teď se odrazila třeba. ARL-ko nevím odkud. Dobré, to je dodělané už. Mohl bych zkusit třeba přežít, že? To asi netrefí. No, netrefí. Je má ta docela dobrý čas zaměření tím, že nenabíjí žádný obrovský granát. Přesnost docela solidní. Jediné opravdu tak ta penetrace a to poškození, jo, 90 je dělo nic extra. Osobně se moc těším na to nástupce, na tu T29, která je už teda podle mě velice dobrá, schválně. Měl jsem štěstí, zalítlo to velice přesně. Teďka zrovna vidíte opravdu tu univerzálnost, že i když jsem opravdu takto, tak jde co si zahrát. Měl jsem štěstí, že mi tam teďka vjela ta druhá M6, jinak by to šlo do mě. Dost pravděpodobně by mě to zničilo. Teďka mám nastřílenou damage 1120. Přesně 1122, takže jako docela pěkná bitva, pokud vyhráme, což z největší pravděpodobností ano, tak to bude opravdu pěkné. Ne, aha, já jsem to naboural do vraku. To ISko si nejsem jistý, jestli má elitní dělo, protože jsem myslel, že vypálilo po tom ARLku a že toto ARL odrazilo. No, ano, ono má 70kové dělo. To ISko, ježíšmarj, to ISko je v základu dost možná. Což ale neznamená, že mě neprorazí. No, odrazila se, ale tak to se zrovna dalo čekat. Ano, teď jsem vyjel jako největší hlupák. No nic, zase jedu, já už tady zbytek bitvy strávím kempením. Nepotřebuju nastřílovat nějaké šílené damage. Oni už tou ISku udělají, já tu si tu zkusím nakepovat nějaké body. Případně když vyjede, tak do ní ještě třeba střelím. No a teďka už teda ve zbývajícím čase se můžeme věnovat první problematice, kterou jsem si dneska vybral, a to je teda problematika škatulkování. Obrovský problém. Takže vidíte, docela teda pěkné hodnocení. Mně se to líbí, ten tankista první třídy, protože jsem byl prostě úplně dole, tak v damage jsem prostě raz, dva, tři, čtyři, pátý, což je skvěle. No a dopovíme si ten zbytek v další bitvě.
Takže mapa Pouštní řeka, bohužel procento na vítězství je pouze 30%. Vidím to špatně, i když v tancích si nemyslím, že bychom, naopak si myslím, že to máme přesilu. No nic, teď opravdu už bych chtěl mluvit o nějakých těch výhodách a nevýhodách. Ta, v tom škatulkování, co to vlastně je. Když jsem začal natáčet tanky, tak jsem byl na 46% stále a říkal jsem si, že by bylo pěkné, kdybych přece, když to natáčím, tak měl trošku více než prostě 46% a že bych si zvednul XVM-ko osobní hodnocení. Jenomže jsem zjistil, že to není možné. Moment, omlouvám se, musím se vyspat. Jenomže jsem zjistil, že to není možné, protože ta hra vám v tom velice brání. Ono to funguje vlastně, zjednodušeně to funguje tak, že vy nahrajete prostě 5-6 vítězství v řadě a pak máte v řadě zase třeba 7 porážek. Je to za všechny, je to za opravdu hodně tanků, ten server vloženě, prostě teď jsem měl zrovna v poslední době nějaké vítězství, takže vidíte, mě to hodilo prostě do bitvy, kde máme 30% na vítězství, jo. To je jasná prohraná bitva, podle XVM-ka neznamená, že to tak musí být, ale podle XVM-ka by to tak být i mělo. Ta tenička je ze crem v tom včetě. Ten opravdu bráníme, měl bych se držet trochu zpátky, já si vlezu tady za ty shootery. Nebo že bych jel za tu KV na S na pomoc. Jinak to ten nejlepší ty bitvy, do jaké vás to může hodit, kde vy jste vlastně nahoře, takhle jste nejlepší ty bitvy. Jejich největší rozby jsou pro mě samozřejmě KV1S, M6, VKčka, ještě ten Jackson, pokud už to není tak hrozné. Prorazím je tu sice všechno, skoro, ale tak. To není hlavní, že? Bráníme, vím, že mám jako kdyby stát více v základně, ale velice, no 1-4. Většinou Tudma se vede teda Voroněž, velice často. Tady si myslím, že tu něco bude, vypadá to, že ne. V momentě, kdy se... Teď nestojím chytře, já vím. Měl jsem štěstí, opravdu rychlost, než tam dole, tyvo, co to bylo? Dělostřelectvo. Mají velmi dobré dělostřelectvo tedy. Nebo možná, že není tak dobré, ale dalo nádhernou damage. Se tu trochu schovám, ať mě není tak vidět. A je po něm? Ne, není. A už jo. Čím jsem to mluvil? No, 4-5, teď jsme to srovnali. No nic, vrátím se zpátky, o čem jsem chtěl mluvit, abych vždycky nepřeskočil zpátky. Zatím já to zkusím trošku obět, protože... No, doufám, že to vyjde, uvidíte, proč sami. Tady KV1. Teď vím, že s tom opravdu velice blbě, točím se bokem. Vím o tom. A pěkná, někdo mu dal, to mi teďka určitě jeden zasah, teď ho oplatí, nějakým zázrakem jsem to, dost velkým zázrakem musím... ukazuje pasy, no to mi bylo jasné, že neprorazím, ale chtěl jsem mu alespoň zničit pasy. Teď kam je tam docela, neprorazil opět, teď mi tam štve to VKčko, které po mě ještě teda dost možná půjde. Trochu mi to tu komplikuje, ne, neprorazím. Já se radši couvnu, protože tu je to dělostřelectvo, teďka ještě to VKčko na mě vyjelo. Z toho nejsem úplně nadšený, nechápu proč tam cel ten T1 Heavy i ten M3 líchapu, kdyby tam cel jeden neoba. Takže vás to prostě háže do bitev, abyste nemohli úplně tak lehce prostě... Ty vlo, ten mě ničí, ten je fakt dobrý. No jenomže teďka po mě vypálí a zničí mě, taky dost možný. Právě proto je chci zničit, ať mám pokoj... aby mě nespotovali až tak hodně. Teďka budu snažit cufat, ať mě netrefí. Prosím, ať se jde spotnu, ať mě nevidí, ať mě nezaměří už, protože to bych nepřežil. Dobré. Kde mě prorazí? Nebo to je vlastně jedno asi. Dobré, a já už se musím samozřejmě vrátit na základnu, protože tam z té strany to samozřejmě prošli. Takže já se vrátím, snad to nějak trochu stihnu. Je to smutné, že to takhle ta hra je, není to čistě můj subjektivní názor, že by to třeba tak házelo do těchto typů bitev jenom mě, teď jsem tam možná mohl být, ale já radši se vrátím na základnu, jede tam i to jejich KVNS, problém je, že já jsem teďka od všech tanků na jednu ránu, no, takže už tu jsem víceméně vyřízený, už tam asi nemám, tímto jsme tuto bitvu prohráli, opravdu XVM-ko nelhalo.
Jo, vidíte, prostě tam jsme měli vítězství, to byla jsme, vlastně dneska jsem měl samé vítězství, takže já nevím, 4 nebo 5 vítězství, takže bylo jenom otázkou času a teďka uvidíte, že ta další bitva se bude dost pravděpodobně opravdu taky s nízkým XVMkem, prostě jako kdyby taky prohrana. Už se mi jako samozřejmě párkrát stalo, že prostě jsme měli 30% a vyhráli jsme to, nicméně je to relativně vzácné. Tam je VKčko. Což je od nás? T150, to by mohla ještě něco udělat. Ta vůbec není odepsaná. Ne, já jsem doufal, že ho trefím, abych pomohl té T150, co bohužel se tak nestalo. Což je samozřejmě... A, kdo ho udělal? Je, jejich vlastní. Výborný. Nevadí, nevadí. Hlavně, že je KO. Teď, tam je ten Panzer. To jsem díky historii minima... Vidíte, nevím, jestli jsem se netrefil. Jo, viděli jste to, měl jsem na něm zaměřené, prostě jasná trefa, palím tam naslepo, velká pravděpodobnost, že jsem se trefil, budu v to doufat, zkusím tam vypálit ještě jednu ránu, ne, už tam nebyl, nebo jsem se netrefil, cokoliv, to už je teďka jedno. Co mají teďka? Mají to VKčko, které je teda někde tam, no tady už, ano, má 560, takže já proti němu jsem absolutně bez šance. Výborně, netrefil se, což se docela divím, protože to hráč, který má 59 000 bitev, ne 59, 29, pardon, má 58, 58 a prostě jeho osobní vítězství konec. Od nás už žije jenom SU8, výjimečně, co jsem vlastně ještě nikdy dělal, se podíváme na tuhle bitvu, já u toho totiž budu ještě vykládat to svoje, jak je to nefér, kromě toho, že to říkají jiní hráči, co nahrávají, tak opravdu i třeba kamarád, jo, on má ta trochu vyšší procento na vítězství, jeho osobní, on tam má 46,9 a on se nedokáže dostat přes těch 47, to prostě nejde, on vždycky, když mu chybí jedna, dvě bitvy do 47, tak vždycky prostě následujících několik bitev prohraje, jo, to je neuvěřitelné. Měl jsem tu druhý největší damage, tedy jako kdyby relativně úspěšný hráč. U něj bych měl, no, tady dělostřelstvo, teda to byl fakt, to byl nějaký fakt dobrý. Velkou urážík, co to je za člověka? No, nebudu ho hledat, ale jako fakt dobrý hráč. No, ale nestěžuju si. A prostě vždycky už vyskoumáme té 29. A vždycky, když prostě chybí jedno, dvě vítězství, aby byl přes 47, tak vždycky ho to hodí do bitev, kde prohraje, prostě ten server to. Takže mapa Siegfriedova linie je pravděpodobnost na vítězství samozřejmě pod 50%, 44, což se ale dalo čekat, jak jsem říkal. A prostě přes těch 47 se nedostane, já stále balancuji na nějakých 46 celých průměrně 2. Už jsem měl 1-2, už jsem měl 2-4, ale prostě se nedokážu dostat ani na 0-3, to je něco neuvěřitelného. Já už jsem, asi před měsícem jsem měl prostě mání, kdy jsem se to snažil vytáhnout úplně nejvíc, jak to jde. Jinak pro mě dobrá bitva, protože jsem nahoře, takže tak. Já jsem se prostě snažil jako vytáhnout prostě vítězství, jo. Zkoušel jsem třeba i když jsem hrál za stíhače, tak já většinou jezdím dopředu, do útoku, mám to radši, tak jsem prostě kempil, jo. Zkoušel jsem prostě nahrát ty vítězství, ale to prostě nejde. Opravdu ten server, když už třeba přemůžete nějaký prostě 35% na vítězství, tak další bitvy budou prostě stejně prohrané, jo. Nevím, no, opravdu, co jsme se to dali srandu s kamarádem, že opravdu jediná možnost je prostě poslat vývojářům 2000, ať vás nechají párkrát vyhrát, jasné. To miluju, já vám řeknu takovou, no, trefil nebo odrazil nebo něco. Já mám takové štěstí, to velice brzo poznáte. Když jsem elitní tank, nebo prostě tank, který je nahoře v žebříčku, tak proti mně nikdy, nebo jenom velice málo kdy, výborně, zezadu je SU100, 34,85, no, bohužel to se mnou nikdo ne. Tak proti mě velice často, výborně, vyjedou jejich
jejich elitní hráči, ne třeba v osobním hodnocení, ale v žebříčku prostě, jo, ne že by proti mě vyjelo nějakých Birchgana, tedy dostřelostřů, M4, jo, po mě prostě vyjede Churchill 7, jo. On má docela dost životů, jo, má 960, což je oproti mě opravdu hodně. A navíc má kanon, který opravdu nabíjí velice rychle, že by měl nějakou velkou damage, ale jako nabíjí rychle. Já jsem blbec. Jejda, no, teď mě trefí ten M6. Aha, a ze zadu po mě něco jde. Tak toto byla ode mě teďka opravdu špatné, no. Už máme jenom 200, no, 290, takže dejme tomu 300. A v momentě, kdy si ten Churchill rozhodne, že mi má plné zuby, tak mi udělá na dva vystřely. Má sice nízkou demí za minutu, ale má prostě velmi rychle střílí na bíč. Zkusím ještě pomoct svému týmu, jak to jde. Vyhráváme 8-2, což teda, což je moc pěkné. Kolik? 260, no, to byla zrovna pěkná rána teda. Dělej, nabíjej. Jednu ránu bych měl přežít teda. Ale já jsem bohužel netrefil se, jak jsem chtěl. Teď musím rychle couvat, protože tam ještě vyjíždí. No, schválně, doufám, že má. Ne, neprorazil jsem. Tyjo, fuj. Už jsem chtěl říct, že to je konec. Ale nějakým zázrakem mi opravdu pomohlo naše dělostřelectvo. Grille na poslední, opravdu poslední chviličku mě zachránilo, za což mu jsem moc vděčný. Této bitvě jsou mé úspěchy takřka nulové. No, on je někde tady, no. Aha, dobré, to můžu vědět, tady by mě neměl trefit. No, dobré, tak to bylo vítězství, ale rozhodně to není díky mně, já jsem tam cosi párkrát vystřelil. Ale jako nic extra. No, tak tahle bitva byla velice rychlá teda. To fakt je pěkná, zkusím třeba dorážku. No, musím pálit teď. Nic. To bylo teď nebo nikdy, protože než by se mi to zužilo, tak by ho někdo dodělal, no. Tak, jsme po bitvě, tenhle ještě tank teda by se mu mělo dát, že opravdu docela ještě solidně jakože vydělává. Když vidíte, že mám 30 tisíc, z toho 23 čistého, to jsem ještě měl říct opravdu, kdy výhoda je opravdu to, že ten tank vydělává. Jo, dívejte, tady jsem se opravdu nic extra neudlal, ten moc levou zeď, může být, no. Takže to mi bylo líto tamto Churchilla, jsem neměl panika, řekl jsem mu zamířit, spodní pad lépe, tam jste viděli opravdu trochu horší průraznost tohoto děla. Tento tank je prostě takový univerzální, jde za něho hrát, problém je, že než se dokoušete k tomu poslednímu dělu, chvilku to trvá, je to taková, nevím, prostě kupte si ho, rejte za něho, teďka vždycky ještě ta další věc třeba. Než ten tank, když ho mám úplně v velikém stavu a sotva prostě chvilku předtím, než ho prodávám, tak velice často prostě s tím hraju takové bitvy. Já jsem dneska s ním měl s váma 3-4 bitvy a v té jedné, ne, to byl jak pan, to se pletu. Ale když jsem hrál, kdy? Předevčírem, tak jsem taky prostě nádherné bitvy 3-4 rozstřely v každé, takže opravdu se mi dařilo. Ještě si ukážeme třeba tady na shrnutí. Mám 3400, to mi teďka zase spadlo, nevím proč, já osobně to nějak neřeším, to mi chybí jeden stupeň do dalšího sinajského lva. Vidíte, jo, mám 46,16, měl jsem 23 max, víš, to prostě nejde. 7900 bitev, v hodnocení teda nic moc, měl jsem myslím vyšší, měl jsem 4, nebo ne, měl jsem 3,36, jde to nahoru, jsem se spletl, pardon, ale když jdem na tady, tak XVM-ko mám tady, mám 454 a nic prostě. Vůbec se to nehybe, nechápu, jak je to možné. Můžete si udělat obrázek, jak hraju, nemyslím si, že bych hrál až tak špatně, že by se mi prostě osobní hodnocení nemělo vůbec hýbat. Nevím, no, je mi to líto, ale to je teďka jedno. Já vám děkuju za zhlédnutí videa, doufám, že se vám video líbilo, mě to dneska bavilo a uvidíme se příště. Ahoj!